Ahoj kamarádi, tady Dago, nový video. Hlásíme se vám z rozhledny, která je nad Hinčicem a pod Sušinou. Vám, že spadnu dolů. Dneska jenom takový trošku jiný video, spíš jenom takový povídací. Děkuji všem vám, kdo reagujete na ty moje videa, kdo mi píšete, ať už komentáře nebo e-maily. Dostávám jich spoustu a dostal jsem od jednoho z vás, od jednoho kamaráda, od jednoho člověka, který se taky dívá na ty videa, tak jsem nedostal e-mailem dopis, ale dostal jsem hlasovou zprávu, kde mi nadiktoval nějaké takové zajímavosti pro mě a vlastně z jeho praxe, z jeho... Čem se si měš? Že musí jít jedy nachodit do kolem. Musí, no, tak já si dělám. Z té jeho praxe, kterou mi chtěl vlastně popsat, nějaký návody, které bych třeba mohl použít, nebo nějaké takové doporučení. A rád jsem si to poslechl a domluvil jsem se s ním, že bych to mohl zveřejnit i pro vás, což by mohlo být třeba zajímavý. Je to samozřejmě spousta věcí, jeho subjektivní názor, jeho subjektivní zkušenosti, subjektivní rady, tak doufám, že k tomu budete přistupovat trošičku s pokorou. Buďme rádi, že nám to ten člověk natočil. A já vám to sem dám místo videa, bude to vlastně takový podcast, takový povídání. A pokud náhodou to budete mít zapnutý do počítače, třeba na druhou obrazovku, tak zkusím najít v počítači nějaký video z nějakého výletu nebo z nějaké akce, z nějaké procházky a dám vám to tam, ať se tam aspoň něco hejbe. Takže příjemný poslech a jsem rád, pokud mě chcete třeba kontaktovat a nechci se vám psát a je pro vás jednodušší nebo příjemnější natočit to formou nějakého, ne rozhovoru, formou nějakého povídání, určitě budu rád a když mi třeba dovolíte, že to můžu zveřejnit, tak některé ty vaše povídání, pokud budou samozřejmě stát, usoudím, že jsou vhodný i pro ostatní lidi, tak je samozřejmě zvážím ke zveřejnění. Je to pro mě i lepší v tom, protože já když čtu do těch videí ty vaše dopisy, tak spousta lidí mi to prostě nevěří, že mi to píšete vy, spousta lidí mi tam do těch komentářů napíše, že si to píšu sám. Tak jsem rád, že jsem tohleto dostal jakoby mluvenou zprávu, mluvený hovor a je to i pro vás takový trošku přijatelnější, takový trošku férovější, skutečně vidíte, že nemám potřebu si dopisy psat sám. Takže pokud budete mít chvilku času, poslechněte si to, zvažte, co z toho můžete použít do své praxe, co vás třeba zaujme, co vás ne. Buďte tolerantní, buďte pokorní, dobře se bavte a třeba v tom najdete i nějaké poučení. A já se tady rozloučím. Mějte se, ať si daří. Ahoj Marku, zdravím tě, jmenuji se David a bydlím tady 20 km pod Českou. Chtěl bych ti dát pár tipů na nějaké zajímavosti, které jsem u tebe neslyšel, nebo možná jsem je přeslech, tak se omlouvám, ale chtěl bych ti dát nějaké tipy na nějaké věci, které taky používám, co se týče třeba nějaký vychytávek do KPZky nebo do mobilu. A tak, takže každopádně ještě bych ti chtěl poděkovat za tvoje videa, protože já moc nepíšu komentáře, nejsem tam ani přihlášený nějak. Myslím, že jsem něco chtěl napsat, ale chtěl to nějakou tu registraci někde. Asi zaregistrovaný jsem, ale úplně tam nejsem hned přihlášený. Takže já jsem jeden z těch, který vlastně koukají na tvoje videa, ale nemáš od nich zpětnou vazbu. No. Takže aspoň touhletou formou velký díky tobě za ty videa a myslím, že jsou hodně poučný a je to moc fajn takhle se kouknout na někoho, kdo něco takhle zajímavého umí. Hele, já bych ti chtěl poradit pár věcí. První věc jsou typy. Určitě to znáš, používají to sportovci nebo lidi různý fyzioterapeuti, prostě jsou to pásky. Nemusím to asi rozvádět. Jsou to prostě pásky, které si lepí lidi na kůži a vlastně pomáhá jakoby stahovat a udržovat ty svaly nějakým způsobem. Já ty typy používám úplně k něčemu jinému. Jsou výborný jako třeba může to být jako náhrada leukoplasti,
kdy vlastně na tu tajpu přilepíš nějaký polštářek, nějaký kousek gázy ze spoda a přilepíš to vlastně na kůži, protože ta tajpa je perfektní v tom, že je vlastně pružná. Částečně teda, ona je hodně pevná, ale částečně pruží, ale hlavně je výborná v tom, že má perfektní to lepidlo. Takže skutečně perfektně drží na kůži. Druhá věc je, že vlastně je k tomu přímo určená, takže podobně jako ty leukoplasti různě je jakoby alergenní, nevyvolává nějakou reakci s tou kůží, což je super. Ta samotná tajpa, ten materiál je vlastně částečně prodyšný, takže i když ho máš dlouho na té kůži, ono se teda neuvažuje, že by ho tam člověk měl nějakých týdny, ale i když ho tam máš fakt dlouho, tu tajpu přilepenou, tak se ti nic moc s tou kůží neděje, což je fajn. Chtěl jsem ti ale poradit vlastně takovou věc, kterou jsem u tebe nezaslech. Ty tajpy jsou výborný na zranění. Když se ti stane nějaký úraz, nějaký seknutí, rozseknutí, nějaká tržná rána, kdekoliv na těle prakticky, tak je ta tajpa perfektní v tom, že právě jde to s ní jakoby stahnout, použít ji vlastně místo šití. Dělají se takový proužky, ty tajpy si nastříháš, zhruba centimetrový šíře a dílka zhruba tak 4 centimetry. Tu tajpu já z druhé strany vlastně takový papír ochranný, tak ten papír vlastně v polovině jakoby přetrhnu, tím, že za tu tajpu jako zatáhnu, přetrhnu ho a ta tajpa se vlastně přetočí o 360 stupňů, zkrátka jednou kolem dokola a uprostřed ty tajpy na tom proužku vznikne takový jakoby skrut, bych to řekl. Takový skrucený místo, přičemž vlastně ty to otočíš kolem dokola, takže se ti zase na jednu tu stranu dostanou ta lepící vrstva, prostě aby si měl na obou stranách směrem dolů. A potom vlastně takhle protočenou tu pásku, té pásce se takhle říká si ne kytičky, ale říká se tomu mašličky, tak mašličky. Tak tady ty mašličky, které si takhle připravíš, tak potom s nimi můžeš stáhnout tu ránu. Jo, prostě jednu stranu přilepíš na jedné straně té rány. Ten skrut, ten protočený, slepený kousíček, ten střed právě prochází místem, kde je to ta tržná rána nebo hřezná nebo jakákoliv jiná. A na druhé straně zase po vyšponování té pásky přilepíš na druhou stranu. Ta tajpa drží skutečně třeba 10 dní, 14 dní, když se ti to celý zhojí a sroste. A perfektně drží na té kůži. Je to vlastně prodyšný v místech, kde vlastně je ta tržná rána nebo hřezná rána, kde prostě je to zranění, tak v těch místech jsou ty stenčilý pásky, takže vlastně tam to nemokvá, není to úplně pevně přikrytý. Je to super, jde to najít na internetu, ty postupy, ale takhle, jak jsem ti to řekl, tak to funguje. Nevím, jestli to třeba znáš, možná to znáš. Ale ty tajpy, já právě to mám takhle nařezaný na takovýhle proužky, mám tam širší proužky, uší, je takový čtverce, větší kusy těch tajp, používám to právě ve větší KPZce, nosím to vlastně furt sebou, jde to použít právě jak tady na ty zranění, tak na jakýkoliv vlastně přilepení čehokoliv na kůži. Myslím, že i by to šlo použít někde v přírodě nebo někde úplně jinde než na těle, jo. Obrovská výhoda je ta, že vlastně ty tu ránu takhle ošetříš, přilepíš a vlastně 10 dní se o ní nestaráš a ta tajpa je natolik pevná a jakoby houževnatá pružná, že vlastně tu kůže krásně, krásně neustále stahuje. Já měl vlastně seknutí do prstu, sekerkou, jsem se úplně blbostí, jsem štípal třísky a ostrou sekerkou jsem prostě mi to sjelo, ačkoliv si dávám pozor a takhle, tak jsem dělal bez rukavic a prostě mi to sjelo do prstu a fakt asi 2 centimetrový šlic poměrně hluboký jsem mi udělal na prstě, no, takže jsem to s tím,
nejdřív jsem to teda, nejdřív to chce zastavit to krvácení nějakýma gázama nebo čímkoliv, co máš. A když se ti třeba po půl hodině, po hodině už to nekrvácí, tak opatrně zastálí ho jako tlačení na tu ránu, aby byla u sebe a pomalučku nahradit těma tejpama a je hotovo. Můžeš prakticky kdekoliv to použít, někde v nějaký krizový situaci venku, kdekoliv, aniž by si musel tu ránu šít, což je hrozně perfektní. Super je tato finta použít na obličeji, když máš nějakou ránu tržnou nebo obzvlášť ženský, který dbají samozřejmě na nějakým tom vzhledu, tak právě tím, že se to nešije, ta rána, tak je to super v tom, že vlastně potom z růstu, když potom sundáš ty tajpy, když už se to srostlí, ještě když se potom navíc třeba staráš o tu ránu, že ji mažeš, hodně promazáváš a masíruješ, a tím vlastně odstraníš ty projevy, ty jizvičky, takže tu jizvu i takhle promasíruješ, tak skutečně prakticky ta jizva pak není vidět, což je super. Takže to jsou tajpy. Hrozně moc doporučuji. Potom jsem ti chtěl poradit do té KPZ-ky ještě jednu věc. Ty jsi říkal o tom, že vlastně si mají zálohované věci na flešce. Já to taky používám. Taky tam mám nahraný vlastně na flešce všelijaký možný dokumenty. Mám tam nahraný samozřejmě naskalovaný všelijaký průkazky od občanky, pasů, všeho možného. Různý dokumenty. Taky to mám zašifrovaný. Chtěl bych ti poradit na tady to zašifrování programek. Jmenuje se to TrueCrypt. Ten programek vlastně už dneska jakoby není oficiálně ke stažení nebo už se jako nevyvíjí nový verze, takže ta verze, která je ke stažení na internetu, tak je x let stará. Ten programek se tam jmenuje TrueCrypt a je to hrozně šikovný malý program, který je absolutně neprolomitelný. Jo, nejde nějak obejít, prostě ty vlastně si zašifruješ buď třeba celou tu flešku, nebo jenom část té flešky, já teda mám zašifrovanou část té flešky. A programek se dělá buď ve verzi, že se musí instalovat, anebo se dělá přenosná verze právě bez instalace. Tu já mám nahranou na flešce a mám u ní právě malý soubůrek, který je zašifrovaný a v něm jsou zašifrovány všechny ty data. Tenhle programek, ten TrueCrypt, vymysleli nějaký dva kluci, nadšenci, prostě myslím, že byli z Ameriky a oni to vlastně vyrobili zadarmo ve svém volném čase a udělali prostě hrozně silný nástroj, který nejde prolomit. Prostě nejde. Pak, když někomu neprozradíš to heslo a to heslo není úplně krátký, není uhodnotelný, dejme tomu, tak ho absolutně nikdo není schopný prolomit. Což bylo trnem v oku různých firm, včetně Windowsů a různých firm, který samozřejmě mají zájem na to, aby když třeba se zabaví se třeba nějakým gangstrům počítač, tak aby se do něj bylo možné dostat, takže takovýhle program jim velmi stěžuje situaci, protože nejdou data z něj absolutně prolomit. Takže vlastně tyhle ty dva kluci, kteří ho vymysleli, tak byli postupně nucený prakticky tady toho vývoje toho programu nechat. Nicméně ta poslední verze je plně funkční ještě dnes. A to plně funkční fakt, že prostě funguje naplno. Já ji používám prostě do dneška. Můžu to jenom doporučit. Kdyby si chtěl tuhletu oskoušenou verzi poslat, můžu ti poslat tu moji verzi, kterou používám, tu poslední, nebo ti když tak napsat, která to je, aby si mohl najít, aby si mohl najít na internetu. Takže program TrueCrypt na zašifrování jakýhokoliv obsahu, třeba flešky, nebo jenom části flešky, nebo celého třeba přenosného disku. Je to super věc. Potom jsem ti chtěl ještě poradit další věc, a to je co se týče ještě těch dokumentů, já ještě je mám uložený nejenom na té flešce, ale mám je uložen teda na nějakém cloudovém úložišti. Je to skoro asi jedno kde.
typicky se nabízí, nebo historicky jsem to měl nejdřív uložený na prostoru Windows prostoru. Je to prostor, který se dřív jmenoval Windows Live. Teď se to teda jmenuje jenom Live, www.live.com. A výhoda ta je, že vlastně ty disky jsou uložený mimo Evropu, je to uložený v Americe, takže vlastně, když by se tady po Evropě cokoliv jakoby přihodilo zásadního, byla by zničená prostě elektronika, byly by zničeny nějaký sítě nebo prostě cokoliv, tak ty data fyzicky, který tam máš uložený, jsou uložený v Americe, což je fajn. Takže tady na tom live.com, což je teda sousedy Windowsu, tak je možnost zdarma si tam udělat jakoby účet, přihlásit se tam a tam mít uložen jakýkoliv data. Mám to tam prostě uložený pro sichr, kdyby jsem vyhořel, teď mě třeba někde okradli venku, sebrali i tu flešku a tak dále, tak vlastně tady z toho serveru si to můžeš kdykoliv stáhnout na jakýkoliv ambasádě nebo na hranicí prostě, nebo kdekoliv prostě, kde má internet a budeš potřebovat ty data, což je fajn. V tady té souvislosti jsem ti chtěl poradit ještě, a to mi poradil jeden známý, jako, který se opravdu vyzná v těchto těch počítačových věcech. Moc se o tom neví, takže vlastně moc lidí o tom fakt neví, ale existuje služba, která se jmenuje Mega. Opět si to můžeš najít na internetu, je to vlastně taky jakoby cloudový úložiště. Výhoda tady tohohle systému Mega je ta, že vlastně adresa je www.mega.nz. To NZ, to je zkrátka státu Nový Zéland. Výhoda je ta, že vlastně veškerý ty servery, na kterých to běží, jsou uložený na Novém Zélandu. Je to vlastně neutrální území, tak mi to bylo vysvětlené, nebo tak jsem to i pochopil. Největší výhoda tady těch serverů je ta, že vlastně ty data, ty, které tam máš uložený, ty data, tak ty data se vlastně, když je tam nahráváš, tak oni se zašifrujou už u tebe v počítači a po celém internetu, včetně toho uložení tam na ty servery, jsou jakoby zašifrovaný. Jo? Takže nikdo není schopný ani tam na místě, nebo kdokoliv, kdo by se tam nějak naboural, nebo prostě cokoliv by někdo s těma datama chtěl dělat, tak není možnost prostě, není šance to prolomit. Je to zašifrovaný, zakryptovaný. Myslím, že nabízí ten prostor 500 GB. Ten prostor je zdarma, takže si tam můžeš v pohodě zaregistrovat. Je to ověřená prostě služba, kterou používám taky. Takže www.mega.nz, NZ jako Nový Zéland. Je i aplikace pro Android, takže vlastně v telefonu si nainstaluješ tady tu aplikaci a zase platí, že vlastně ty se na jedno kliknutí vlastně v tom telefonu můžeš dostat tady na ten disk externí na tom Novém Zélandu, kde vlastně zase v tom telefonu se ti šifrují ty data a mimo ten telefon už běží ty data tou sítí internetovou a ukládají se v zašifrované formě, takže absolutně nehrozí vůbec riziko právě, že by se ti tam na ty data někdo dostal. Je to zadarmo, je to perfektní. Jedna z nejlepších služeb asi na internetu, co se týče uložení dat a bezpečnosti těch dat někde mimo tvůj počítač nebo mimo tvůj telefon nebo mimo tvůj flešku. Takže fakt hodně super věc, mega.nz. No, další věc jsem ti chtěl ještě říct. Věc, kterou nosím v KPZ-ce, tak je kousek drátku, asi 30 cm drátku, izolovanýho. A ten drátek je připájený na konektor sluchátkový, který se zapojuje do telefonu. Místo sluchátek je tam právě připájený tenhle drátek. K čemu to slouží? Promiň. K čemu to slouží? Mobilní telefon
většina mobilních telefonů má v sobě funkci přímo rádia, což považuji za docela zajímavou věc v momentě, kdyby se člověk dostal do nějakého nouzového režimu, kde by utíkal nebo byl se někde, musel se schovávat a absolutně neměl třeba neměl absolutně prostě ánung, neměl by vůbec žádné informace o tom, co se kde děje, tak pro něj by bylo maximálně poslouchat to rádio. Ten telefon většinou člověk sebou má a poslech toho rádia je výhodný v tom, že vlastně nemá až tak velkou zátěž na baterii toho telefonu. Takže dobrý vlastně použít ten telefon jako ten přijímač toho rádia. Ale většina telefonů, tam je to ale právě, většina telefonů, aby se mohl pustit to rádio, tak potřebuje mít připojený sluchátka. Já ty sluchátka v KPZC nenosím, kvůli tomu, že zabírají místo, takže jsem si vymyslel takovouhle fintu, že vlastně mám smotaný dráteček, je to klubičko asi centimetr v průměru, s ním jack konektorem, který se vlastně dává do toho konektoru pro sluchátka. A vlastně ten, když to tam připojíš, tak ten telefon si myslí, že máš připojený sluchátka. A vlastně umožní spustit to rádio. Ten drátek slouží jako anténa. Logicky vlastně, když to tam připojíš, tak ten drátek ti neumožní nějakým způsobem poslouchat. Nejsou to sluchátka, že jo? Takže ty v tom telefonu je vždycky možnost ještě hlasitýho jakoby poslouchání skrz reproduktor toho telefonu. Takže já vlastně mám v té KPZC tady ten drátek s tím jackem. V případě nutnosti ho dokážu připojit k telefonu, pustit ten přijímač rádia a ten drátek vlastně slouží jako anténa. Ještě přepnu v tom telefonu na výstup jako hlasitý odposlech toho rádia skrz ten reproduktor. V tom telefonu je pak dobrý vypnout veškeré ty přidružené funkce. Většinou se to jmenuje funkce letadlo. Ta vlastně taky vypne veškeré ty žrouty energie a ty ten telefon můžeš jakoby uspat a to rádio poslouchat s minimálním nárokem na baterii. Takže to je věc, kterou nosím v KPZC. Nevím, jak si třeba šikovnej s pájkou, nebo jestli jsi zdatný si tohle vyrobit. Kdyby si třeba chtěl, tak ti to vyrobím, protože jack a kousek drátku mám tady doma k dispozici, takže ti to můžu vyrobit, není problém. Takže to je docela zajímavá věc do KPZ-ky. A jinak ještě jsem ti chtěl, když jsme třeba u toho telefonu, poradit jednu aplikaci, která slouží na zaznamenávání poznámek v psané formě, teda poznámek. Jmenuje se to Keep, psáno K-E-E-P, K-E-E-P. A jsou to vlastně poznámky Google, který umí největší výhoda tady těch poznámek je, že umí spolupracovat s účtem na Google. Takže předpokládám, že máš Android telefon, máš tam vlastně účet Google, ten se ti kontakty, který máš telefonu, tak se ti synchronizujou automaticky na ten účet Google. A pak, když si nainstaluješ tady tyhle poznámky Keep, tak poznámky, které tam napíšeš a označíš celý blok těch poznámek tím, že podržíš na nich prst, oni se vytmaví a v pravém horním rohu dáš kopírovat do úložiště Google, tak vlastně na jedno kliknutí si krásně ty poznámky zazálohuješ. Když by se potom cokoliv stalo s tvým telefonem, nebo někdo tě ukradl, nebo se ti prostě cokoliv stalo s tím telefonem, ty poznámky jsou automaticky uložené po síti na ten účet Google, kam máš ty přístup pod tvým mailem a heslem a vlastně z jakéhokoliv počítače na světě se můžeš k těm poznámkám dostat, což je hrozně fajn věc. Používám to, je to fakt dobrý, protože ty poznámky, mám tam otevřený prostě poznámkový takový blok, kde si jenom dopisu různý, co mě napadá, třeba co chci dělat, nebo co potřebuji řešit a tak dále.
jednou za čas, prostě jednou týdně třeba si je takhle zazálohuju na ten disk, takže cokoliv by se mi stalo s tím telefonem, mám to uložen. Je to docela fajn věc. Další věc, kterou jsem ti chtěl říct, a to je asi nejdůležitější, takže jestli si to doposlouchala až sem, tak teď se dozvíš to vlastně to důležité, co ti chci říct, tak je použití synergického kivadla pro různý zjišťování různých věcí. Slouží to vlastně k tomu, aby si se zeptal na věci, na které neznáš úplně odpověď a na které logicky odpověď neexistuje, ale ona na ně existuje. Já vím, že se zabýváš nějakou funkční magií nebo těmhle věcma, tudíž předpokládám, že jsi na tyhle věci taky citlivý. Zhruba polovina lidí s tím umí pracovat, pak určitá část potřebuje nějaký poměrně značný trénink, ale taky se naučí a pak je část lidí, která se to prostě nenaučí. To synergický kivadlo funguje vlastně tak, že ty, když dostaneš jakoby do pohody, do klidu, tak pomocí toho kivadla dokážeš získat odpovědi na různé otázky. A sice to funguje vlastně tak, že se propojí tvoje podvědomí s jemnohmotným světem, který nás obklopuje, a vlastně získáš vlastně odpovědi na různé otázky. Dostal jsem se k tomu náhodou, že se mi vlastně rozbil, jedno koleno se mi rozbilo. Začalo to tak, že mi různě začalo natýkat a tak dále. A když jsem třeba díl seděl, tak mi zatuhlo. Nemohl jsem prostě tu ruku narovnat, nemohl jsem ji skrčit. A byl mi doporučený jeden léčitel, který se tady v České republice tím zabývá. Je to jeden z nejlepších lidí. Tady od Písku jeden pán, hrozně vytížený a hrozně šikovný, tak mi to koleno, je to léčitel, opravil mi ho za jednu návštěvu. Po čase se mi pak rozbilo ještě druhý za několik let, úplně stejně. Ta samá, ten samý problém. Tak vlastně jsem tam byl znovu a udělal mi to druhý koleno. On používá právě tady to kivadílko na zjišťování různých věcí, právě nemocí, různých věcí, jakým způsobem léčit nebo odpovědi na to, na ten typ toho vyléčení, jestli se to povedlo, to vyléčení a tak dále, na všechno možný. Já jsem teda to u něj jakoby neodkoukal, ale později jsem se o to jakoby začal zabývat. To kivadlo je složen ze dvou věcí. Dole je závažičko, který může tvořit buď to nějaký kamen vybroušený, nebo stačí třeba nějaká matička, prstýnek nebo cokoliv jiného. Takže ten materiál je úplně libovolný a je to jedno, jaký materiál je to použitý. A potom je to vlastně nějaký provázek tanoučky nebo nit. Může to být i dlouhý vlas. Jo. Takže jde o to vlastně si v klidu natrénovat, jak kivadlo odpovídá ano a jak ne. To uděláš vlastně tak, že když se to takhle učíš, tak se zeptáš na nějakou odpověď, třeba jsem muž, jo, na kterou znáš ty zcela jasnou odpověď. A vlastně to kivadlo ti ukáže, buď po směru hodinový ručiček se roztočí, anebo proti směru. A vlastně takhle na několika takovýchhle zcela jasných otázkách si vyzkoušíš, jakým směrem ti reaguje. A tak prostě ti bude až do konce tvýho života reagovat. Takže pak se můžeš ptát i na jiný, různý jiný otázky. A víš, jaký styl toho točení, jakým směrem je odpověď ano a jaká ne. Jde to použít na všechno možné, na otázky týkající se zdravotního stavu. Můžeš s tím třeba zjistit někde v přírodě, při přežití, jakou cestou se dát, jak se rozhodnout, jestli jít tam a tam, nebo i nějaký časový úseky tím jakoby zjišťovat, co bude nebo nebude. Můžeš s tím třeba zjišťovat vodu, kterou piješ, nebo chceš si ji napít, jestli je v pořádku, nebo jestli ti ublíží, nebo ne.
jakou potravinu si vzít, jaký léky si vzít, jakou bylinku použít. Těch otázek a odpovědí je úplně neskutečné množství. To kivadlo tím může v těchto, obzvláště v krizových situacích, ale nejenom, hrozně pomoct. A poslední věc, kterou jsem ti chtěl říct, tak je použití proutku nebo použít vlastně spirála pružná, která se používá úplně stejně jako proutek, anebo se používají takový virgule, takový dva zahnutý dráty pro hledání spodní vody, pro hledání zlomů v půdě geodetických, a v těch zlomech půdy právě většinou je voda z 99% a tam se potom dělá na to místě studna. Dovednost je to docela zajímavá, nikdy nevíš, kdy se ti bude hodit, a už vlastně já jsem věděl, že to umím, už protože mi to kdysi ukazovala moje babička s tím proutkem, taky mi ho dala do ruky a já jako dítě 15letý jsem to vyzkoušel a viděl jsem, že mi to taky jde. Až vlastně po mnoha letech jsem dělal na svý zahradě studnu a tu studnu mi měl vytyčit to místo hydrogeolog, který vlastně přijel, fundovaný člověk tady z okresního města. Čekal jsem, že přiveze nějaký sonary, nějaký počítače, nějakou techniku a on právě přivezl tyhle ty dva dráty zahnutý, ty virgule. Pomocí těch virgulí vlastně vyhledal to místo. Takže od té doby to taky jako by jsem se naučil. Je to hrozně dobrá šikovná věc, která nevíš, kdy se ti může hodit. Takže taky to používám. Můžu ti to když tak nějak zprostředkovat, jak se to dělá, jak to reaguje, jak to používat. To je všechno. Marku, měj se fajn. Moc tě zdravím z jižních Čech. Doufám, že jsi to doposlouchal jsem, že jsem nebyl moc dlouhej. Nejdřív jsem si myslel, že ti napíšu dopis, ale ten by byl asi podle mě stručný. Určitě bych ho nemohl rozvíct takhle, jako jsem ti to rozvedl, když ti to říkám. Takže jsem ti to takhle nahrál. Snad budeš mít šanci si to nějak pustit. Když mi odpovíš třeba jenom, že ti to přišlo, nebo že jsi to poslech, budu rád. Tyhle věci můžeš kdekoliv použít, co se týče v nějakých tvých videích. Akorát bych tě poprosil, kdybys možná neuváděl zdroj těch informací, aby se ke mně nějakým způsobem někdo nedostal, nebo jak to říct, nemám problém s tím, že řekneš mé jméno, ale spíš ty informace, co se týče třeba toho kivadla, těch virgulí a jiných věcí, aby se mnou neměl někdo spojený. Jinak s tím vůbec nemám problém. Měj se fajn, zdravím tě, ahoj.